Dobrý den, dámy a pánové, dneska zjistíme, z jakých mojich odběratelů mají nejvíc odběratelů. Dáme tady počet odběratelů a tady typky má 1800 odběratelů. Co natáča? Nějaké Roblox videa, toka boka, dobrá hodinka, ok. Šolci. Má 400 videí, ok, a toto je náš. Právě jsem dopsal poslední díl Kouzelné školky. Po 23 letech. Aha, to je toto, ok. No. Druhý je nějaký samplej. 800 odběratelů, 1000 videí. Ok, no co tu mají? 14 000 nějaký Minecraft. A tady mají nějakých fotbalistů prostě a tak dále. No ok. Teraz dáme Lily. 500. No zajímavá náhledávka. Holka versus Schválně, kdo je z vás silnější? Kluci nebo... a to je všetko, iba to má 26 videí iba. Ok. Cením. Odo mňa. Ideme tak trochu ďalej dole. A ideme tak tady nejaký Helon. 144, ok. Hlas nejaký Roblox, Sonic a tak dále. A tady má tady má populárne. No, toto nejsou populárne, ale aha, tak nic. On tu má pár šolců a má 144 čiči. Ok, a teraz zjistíme, kdo má najdlhší odběr. To je najnovšie a Lemon Seek. Má 27 a prostě nic, tam má iba název PUBG. Nebo co to je. Ok. A pojďme úplně najmenší odběrateľa. To je jeden odběrateľ. A má nějaký iba zoznamy. Dámy a pánové, toto je konec našeho videa. Z mojich odběratelů, ktorí majú najvíc odběratelů. A zatím ahoj.